Král. Dobrý. Ahoj, o, hele, tak nějak okolo, já ti jdem ještě vědět skrz to, že jsem jako na té brigádě. Oh, takže uvidím, jak skončím, jak stihnu oběd, ale jakoby tak nějak s tím počítej tady v ten čas, no. Co tam jsme, chlapi? Co to je? Co to vám žve? To jsou slepice. Rožník. Rožník. Já tak rád volbě. Vydala, že se na to nedá koukat. Jo, takhle. Palec. Tak se vystřídáme. Náhodou. Ty vole, to je život králu. Takhle bych taky chtěla fungovat. Love you, těším se, bude to super, já pak dám vědět, jo? Pojď, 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 p
Tak co, Davide, co pouť? Čau. Ještě ne. Ani včera. A chystáš se? Vůbec. Ne. Bylo to lepší. Jo, je to jak minulý rok. Všechno stýtilo, úplně všechno. Já chodím jenom na autíčka, protože ty jsou zapadem. Autíčko padá? Mhm, tak pro dva, že jo. Let's go!
si užijte ten tábor pro mladý borce, no já tady budu makat teda, no, když máte takhle super bejvák. No, už koukej udělat room tour, to tam pořádně vidím, zatím jsem jenom viděla obývák, nějakou kuchyni nebo takhle a pokoj, ve kterém spíte, takže koukej poslat všechno, no, všechny ty vaše vymožitosti pochýb se. Dejme, prosím tě, přinesl bys mi potácek, ty svině, mi sem kurva lítaj, prosím. Tak se ukáž. No, tak to bylo. Čau, Jiřino. Jiřino, neumíš zdravit? Takže jsem neslyšel žádný pozdrav. Kučera, to samý. Miluju tě, děkuju. Jo, děkuji ti. O, super, moc krát děkuju. Už vám jde další kamarád. Já doufám, že tam na tý pouti nechal stát. Jak už, vole, kolik ti je, že už ne? Co? Promiň! A kůči dneska druhý kolo autíček, ne? Kučo. Já jsem byl na autíčkách s Mílou. Čuma jsem byl s Mílou, s Mílou a teda s nějakou malou kamarádu. Ne, s tím. Stop!
Co ty tady děláš? A já do práce nejdu. Oh, ahoj. Ahoj, jak se máš? A co včera? A to bylo otevřený přes nějaký stánky. Takže aspoň pití nebo pivo jste si mohli dát, tak to je dobrý. No já jsem koukala, i Martin Ilčík posílal, ten asi ve půl druhý, že tam ještě je. A ve dvě byl ještě u krámu, takže... Docela žije letos, ty vole, ta půl takhle do noci od rána. Šílený. A kam jedeš na to? Jo, ty jsi říkala na ten Klínov. No jasný.
Ty vole. A co taťka? Ještě nevstal. Říkal, že když stane, tak že přijde. Jo. Rostomilá, taková správná, jako sportovní postava. Takže asi jako sportovní. A já jsem řekl, že Kosáku, prosím tě, pojď na chvíli nahoru, já si jenom skočím na záchod. Prosím. Protože jsem si tě vybrala, máš moje víru, že to zvládneš. Můžeš se klidně napít tady mý hezky limonátky. Jo? Vole, ty se tady zaseraš. Tak dělej, pojď teď. A co mám natáčet? Míč, tam to budeš natáčet. Jo, jo. A přijde za chvíli. Za 5 minut na moře. Za 5 minut, jo až. Dobrý. Jdeš se mě. Ty klidě trochu zvedně. Vlastně. Jo, dobrý. Tam, kde je míč, tam budeš točit. Jo. Kučo, pomalu snek. Hej Gabi. Čau. U koho?
A kam odchází, já nechci natáčet. Ondro, půjdeš? A jo, nikam, ona mi podělala. No pojď natáčet. No to pojď. No pojď. No pojď nahoru. No pojď ještě. Kam? No, ty máš úplně černý triky ze zad. Dáš si kotel. No, mě tam máš takový průběh, je tý židla asi. Mám tě zbít. Dělej, pojď se vystřelit, dokud nehrajou. A jako fakt tam... Ne, nemáš tam nic, zase tebe dělám jenom prdel. Ne, že spadneš, babočku. No, toč. No, toč. Teď nic se neděje. Jo, přece nejsi sráb, kosáku, skoč dolů. To je jako pauza na pití, jo. Tak to jsem ještě nezažila tady ve Březně, ale snad od jak živa, že by byla v půlce pauza na pití. Ale jo, asi jo, ale jako v životě jsem to tady ve Březně neviděla, že by. Tady jdem si pauze, jdeme pít. Ale v těch podlůzkách tam bylo. Jo, ale umí ochránu. Já jsem se pomáhal. No tak užívejte Amstrovej, pojď to tam jste, no tak užívejte, ukážu room tour a já budu fachat, no. Aby jsem, vole, mohla jezdit s kamarádem do Chomutova a pak. Drž hubu, jo, drž hubu, vole, buď rád, vole. Drž hubu, jo, drž hubu, jako. Neskoušej mě dneska vůbec, dneska. Vůbec to neskoušej, jako. Já si myslím, že teď už docela se setnělo, že už ani včel víte nebudu, děkuju. Zastupujeme. A on dá, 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 dá. Dělci, dobře, nejde.
Ne, začíná pršet. Protože začíná pršet a já určitě nebudu mokrou z dešti na to, seru to, určitě ne, takže je dost možný, že vezmu čáru. Že? Simon ho vidí sedmkrát a pokud jí čel to foudel. Tak on byl tak vyhodný, že se tam na to jen Tak to jsem nečekal. Kalos voláme Sajda. To jsou typy a věci. Kdo dal góla? Kdo dal? Kosáku. Kdo dal góla? Číža. Pojď, pojď,
zaber, vole. Dneska hraje Spartička. Prvnit to, Jablonce. Jo, kámo, tak a my máme mámu. Kámo, francouzský tým. A já to zase má na startu. Kámo, gol. Protože ten náš neplatí. Já s tím srandu. Chtěl říct, co mi utekl. Ale všichni jste se otočili, ty vole. Nedělejme na ty zadrkám na struhu. Už já mám furt na takový trpky. Jiřino, chyť za tebou ten podtáce, on mi zase uletěl. Klidně ho nech strč do kapsy, nebo... Vole, mi tady zase bude lítat. Já bych asi taky vyběhl. Skvěle rozhodčení. Bravo, bravo. Kámo, tak to byl tým. Pojď, pojď! No, je to chvíli. Já bych to vzal. Já bych to vzal. A skončil by to tam na těch autech. No, kam u lavice.
Teresko, mám pro tebe super job. Jestli začne pršet, tak se vystřídáme, jo? Já taky potřebuju vodě. Čau. Ahoj. Čau. Hold on!
Borecká mosky Borecká to odnočilo. Hej, já ti říkám, nemluv, já už tady, vole, jsem, začíná pršet a já tady musím natáčet debilní fotbal, takže buď nevole, takže asi budu moknout kvůli debilnímu fucking, vole, břehlenskému fotbalu. Ty vole, nemluv, o práci, já už se těším, až ty půjdeš vozit, ha, půjdu se ti tak smát, tak smát. Hej, zle, jak už to je. Ať už to odpískají, dokážu přesnit. Čau. Jak to, že jako nehraješ? Hraj. Já to si radil tomu druhýmu, ne, ty vole. No. Tak ale asi to pochopili naopak. Ale já jdu za to, že nejdou, mám to asi.